O2 Arena je pro každý sport u nás absolutním vrcholem a snem každého organizátora. Bojové sporty se v ní naposledy představily před 8 lety a nyní se díky organizaci V5 vrací zpět. Jak těžké je něco podobného uspořádat a dá se v našich domácích podmínkách vůbec myslet na úspěch? Jsou pocity zápasníka před takovýmto turnajem jiné než obvykle? Na to se budu ptát promotéra Petra Kareše. Petře, ahoj. Ahoj. A také bojovníka a legendy českých bojových sportů Ondřeje Spejblahutníka. Ondřej, ahoj. Ahoj. Díky, že jste přišli. Máme před sebou asi největší akci za posledních 10 let, která se uskutečnila v České republice, co se týče bojových sportů. Takže začneme u tebe, Petře. Kdy vznikl ten nápad uspořádat kickboxerský turnaj znovu v O2 aréně? Tak ten vznikl konkrétně u nás přibližně před 3 lety. My si myslíme, že O2 aréna, že do O2 arény bojové sporty patří. A taky si myslíme, že dřív nebo později by se tam vrátili. A je skvělý, že se tam vracejí zrovna s naší promotérskou organizací. To se znamená, že to říkáš s vaší promotérskou organizací, to znamená V5. Když bych já jako fanoušek, který není úplně znalý, slyšel V5 nebo W5, nevím, jak tomu v Čechách chci říkat. Originál je W5, jinak je to V5. Můžeme tomu říkat V5 asi. Tak fajn, tak budu říkat V5. Kam jí mám zařadit jako fanoušek, který zase není tolik in a v těch kickboxerských organizací je strašně moc, to znamená, ne úplně každý se v tom vyzná. Tak organizace původně pochází z Ruska, nicméně po 6 letech se rozšířila do celé Evropy. V současné době připravujeme expanzi do Spojených států amerických a cíle jsou vysoké, takže myslím si, že dneska patří rozhodně mezi 5 největších promoterských organizací na světě a tuším, že mezi třeba 3 největší organizace tady v Evropě. Neznám žádnou jinou organizaci, která by mířila tak vysoko nebo by v současné době dělala tak velký množství turnajů. Dobře, to znamená, O2 Sport vysílá Enfusion, většina fanoušků zná taky Glory, K1 tak trošku zemřela, teď vzniká Bellator a V5, tak řekněme, že V5 je na Enfusion nebo je tak na stejné úrovni, aby jsme si to mohli zařadit? Tak já myslím, že V5 dneska je srovnatelná s Enfusion. Nemá možná takovou tradici mezi českými diváky, ale mezi diváky v pobaltských zemích a rozhodně v Rusku je známější než většina těch organizací, které se jmenoval. Jak dlouho se taková akce dává dohromady? Jsi říkal, že ten nápad vznikl před 3 lety, nicméně od té doby, kdy jste si řekli, tak jo, jdeme na to? Tak běžná produkční doba takové akce je 1 rok. Tak to je asi přibližně doba, kdy tu akci připravujeme. Je tam spousta věcí, nejenom ta fight card. Je to spousta věcí, které asi nejsou vidět na té akci, ale jsou strašně důležitý a s těma se musí začínat velmi dopředu, protože ta skvělá show chce ty nejlepší dodavatele a samozřejmě ty jsou vytížený, takže hlavně co se týče těch časových rozvrhů těch dodavatelů a i zápasníků, protože do Prahy přijíždí hvězdy, které často mají podepsané zápasy třeba na 2 roky dopředu. Mm. Ještě když se vrátím k těm organizacím a k tomu porovnávání, o co se vlastně zápasí, protože to je taky častá věc pro fanoušky, že vlastně neznají ty termíny superfight nebo titulový zápas, nevědí vlastně, co tím ten borec může získat, kam se posunout. Tak z pohledu zápasníků se zápasí o peníze a o prestiž. Z pohledu té organizace my připravujeme pyramidu o světový titul, to znamená světový titul organizace V5. Je to jedna z nejlepších pyramid ve střední váze, kterou já jsem měl kdy možnost vidět. Nespomínám si, kdy takhle skvělá pyramida ve střední váze byla postavená ve světě a je skvělý, že součástí té pyramidy je i český zástupce. A potom připravujeme superfighty. V podstatě se jedná o to nejlepší, co dneska tady v České republice můžete vidět, myslím, tím ty nejlepší český zápasníky a tím jsme se snažili přivést ty nejlepší zahraniční zápasníky. Ještě se tě zeptám, ty jako promotér máš řadu zkušeností z toho českého rybníku. Tohle je suverénně už evropská, řekněme světová akce, to zná světový rybník. O kolik je to náročnější uspořádat takový turnaj? Jak moc se učíš třeba nové věci, kam se to posouvá? Tak já se na tom učím nový věci každý den. Není to jednoduchý.
spousta věcí nevím, musím v podstatě čerpat ze zkušeností V5, ale musím říct, že lidi, kteří už s tímhle tím zkušenosti mají a kteří se mnou organizují ty akci, jak jsou skvělí a já v podstatě kolem nás, nebo my to připravujeme ve velkým týmu lidí a ten tým ty zkušenosti má, takže není nic problém, co potřebuju, tak to si zjistím a co nevím, na to se zeptám. Asi není moc lidí, kteří dokáží odpovědět, ale ještě se zeptám, než dáme prostor taky Ondrovi. O2 Arena je prostor, který potřebuje prostě elitní zápasníky. My víme, že dovezeš a budeme se bavit o konkrétních jménech, elitní zápasníky zvenku, ale máme tady takové české taháky, které naplní tu O2 Arenu, které jsou dostatečně známé už. Tak to se uvidí 8.10., ale já věřím, že ano. Ondřej Hutník, Tomáš Hron, Jan Soukup, to jsou všechno světový jména. Já myslím, že ty kluci mají na to zaplňovat haly nejenom tady v Čechách, ale na celém světě a to, že český kickbox nebo v případě Muay Thai zatím nemá takové takové důležité postavení ve světě, tak možná třeba je to tím, že tady skutečně není žádná takováhle akce a možná se to touhle akcí změní. Budeme říct, že se to tou akcí změní. Ondro, ty se startoval v O2 Areně už jednou. Tehdy to bylo v 76 kg. Teď je to o 20 kg výš. Jak se těšíš? Tak já tě opravím, já jsem v O2 Areně zápasil už dvakrát a jsem velice rád, že teď po třetí se sem podívám, protože prostě to je opravdu hala, která je pro sportovce asi nejvíc, kde se může představit divákům, takže toho si vážím, že jsem u toho i po třetí. Poprvé jsem tady zápasil v roce 2006, kdy jsem získal titul v Muay Thai na 5 kol s Jirkou Žákem, který shodou okolností bude na tomhle V5 gala večeru zápasy taky. S Petrem Ondrušem, což bude, si myslím, hodně zajímavý zápas. No a podruhý jsem tady zápasil v holandské produkci proti Holanďanovi. To bylo na 3 kola, to jsem vyhrál standardně 3-0 na body a teď uvidíme, jak to dopadne tady. No. Co ta váha? 76 tehdy, dneska 95? No, tak já zase jsem hrdý na to, že jako tím, že jsem první zápas absolvoval v roce 1999 ve váze právě do 63,5 kg, že od té doby v podstatě po 20 letech nepřetržitýho trénování a zápasení jsem se tady dostal až do téhle váhy. Je to super těžká váha, jo, myslím si, že do ní nepatřím, do téhle váhy, ale zase tím, že už zápasím tak dlouho, tak by mi bylo líto, kdybych si to nevyzkoušel. A myslím si, že tenhle ten soupeř, který mě čeká tady na V5, mě dostatečně proškolí a uvidíme, jestli tam patřím nebo ne. To by se soupeř změnil. Nakonec je to Katalin Morošanu. Obrovský populární zápasník vlastně po celém světě, protože předvádí především v prvním kole totální nástup. Jste domluvení s Katalinem Morošanu na nějaké váze, do které má být on, nebo prostě je to super těžká bez dalších pravidel? Tak tím, že právě se na vyloženě necítím jako super těžký bojovník, ani nejsem, když jsem právě začínal v těchto těch středních váhách, prošel jsem si všema těma možnýma váhama, tak tady jsme nastavili limit s promotérama na minus 105 kg, což já vážím teď momentálně asi 103 kg, takže mě ten limit vyhovuje, nemusím se nějak extrémně omezovat v životosprávě a podnikat nějaký prostě drastický diety, což je na jednu stranu zase, že tam půjdu ve svojí plný síle, což jsem si vyzkoušel už jednou na minulém zápasu, kde mi to celkem vyhovovalo. No a uvidíme, no. Katalina si váží, si myslím, stejně jako já. Myslím si, že to bude vyrovnaný zápas jak po vejškové stránce, tak po i kilo, po stránce jakoby váhový. Takže uvidíme. Jak jsem říkal, Katalin Karpatská smrt je mu přezdíváno. Má silné úvody, to znamená, co ty takticky si na to připravíš? Protože on se dostane na každého. Ke každému přijde, do každého vysype pár těch svých bomb. Tak to určitě jemu jde dobře. Doufám, že ano, takovouhle bombu i si inkasu, tak aby mě to otřáslo. Určitě budu muset držet pevný prostě boxerský dvoják a do toho mu vstupovat přímýma útokama, takže nějaký direkty plus kolena do trupu mu taky moc nechutnají, takže uvidíme. Ty jeho háky jsou silný, dál bych mu chtěl kopat hodně do nohou a je tady jedna taková zajímavá věc pro fanoušky, ale i pro mě, protože to je labužnická záležitost, takovýhle zápas pro mě, i já to tak beru. A že máme oba dva
otočený gard, což znamená, že to není úplně standardní, protože většinou zápasíme proti lidem, kteří jsou normálně praváci, to znamená, že mají vepředu levou nohu. Já jsem od narození levák, takže mám vepředu pravou nohu, on taky, takže to bude souboj dvou leváků, tím pádem to bude pohledný, protože když jako levák zápasí proti pravákovi, tak nemůže předvést takovou škálu úderů a kopů, jako když jdete proti sobě dva stejný gardy, takže v tomhle to pro mě bude zajímavý a jsem rád, že si budu moc zkusit zazápasit zase takhle, je to něco jiného. Kam řadíš ten zápas v té své už téměř 100 zápasové kariéře? Tak je to jeden z nejtěžších zápasů, který mě čeká, nebo který asi kdy v životě odzápasím. Navíc tady doma v takhle velké aréně, navíc na gala večeru W5, kde už jednou jsem měl možnost tuhle organizaci vyzkoušet v Bratislavě, kde byla ohromná show Crossroad of Times, což bylo v podstatě, ten Sergej to má vymyšlený dobře, protože on každému tomu gala večeru dává určitý podtext. Když jsem byl já v té Bratislavě poprvé, tak to bylo jakoby, že ty bojovníci, že původně byli v pravěku bojovníci, pak byly římský legie a tak dál, a tak dál, a tak dál, v napoleonské války, až pak, když se dospělo dneska, kdy naštěstí se zase tak bojovat o svoje životy nemusíme a bojujeme pro radost v ringu, takže ty boxeři nebo ty kickboxeři nebo tajboxeři jsou v podstatě na tom posledním stupínku těch bojovníků prostě. Těch novodobých gladiátorů. Ještě možná se ptám Petra, to byla jedna samozřejmě z těch nepříjemných věcí, co musí promotér často řešit, to jsou změny v úvozovkách na poslední chvíli. Tohle bylo poměrně brzo, Anderson Silva dostal extrémně zajímavou nabídku. Musel se tě dovolit vyvázat se ze smlouvy, jak to pak probíhá? Pojďme říct něco k té nabídce, která proběhla pro něj. Tak my jsme s Andersonem Silvou měli ústní nabídku, byli jsme dohodnuti na podpisu smlouvy. Shodou okolností ta nabídka z konkurenční organizace přišla ve stejné době, kdyby jsme měli smlouvu uzavírat. 14 dní jsme ho vyzývali, aby smlouvu uzavřel. Nakonec ji neuzavřel, podepsal s jinou organizací a takhle vznikla ta situace. Nebylo to příliš férové od bojovníka jeho úrovně a jeho světového jména. Dalo se odmítnout titulový zápas s Verhoevenem Glory? Nevím, jestli se dalo odmítnout, ale určitě se dalo podepsat anebo říct, že podepsat nechci. Co Katalin Morošanu, jak těžké, protože pro Ondru sehnat soupeře vlastně v jeho váze, v té 95. je v Evropě všeobecně hodně těžké. Jak moc těžké bylo to vyjednávání s Katalinem? Katalin je profesionál a to vyjednávání s ním bylo velmi jednoduché. My jsme pro Ondřeje chtěli převést skutečnou hvězdu a nejenom hvězdu v ringu, ale i show zápasníka, který tu show umí prodat, který umí nabídnout divákům a myslím si, že tahle ta volba je možná daleko lepší než Anderson Silva, nebo určitě je lepší. Patří třeba do smlouvy i to, že bude tančit tu svoji haku nebo něco podobného? Pamatuje na to smlouva? Ne, to do smlouvy nepatří, ale Katalin sem přijede určitě porad především skvělý sportovní kon. Já myslím, že se ani nepřipouští, že Ondře neporazí, ale... To je dost možný, teda. Myslím si, že tomu pořád možná pořád nevěří, ale já jsem 100% přesvědčený, že narazí. Vy jste se potkali konec konců při natáčení takové reklamy na turnaj, kterou mohou fanoušci sledovat vlastně na stránkách V5, ať už na Facebookovém profilu nebo kdekoliv jinde. Za stolik natáčení takovýchhle věcí zase nemáš. Jak moc to bylo příjemné, jak bylo příjemné se potkat tváří v tvář potom tady před tu arénou? Rozhodně nic extra příjemného to není. Já jsem ze staré školy a prostě se svým soupeřem se nerad bavím, nerad na něj koukám, nerad s ním něco natáčím, ale samozřejmě patří to k naší práci, zpromovat tu akci, aby přišlo prostě hodně lidí. Myslím si, že to stojí za to a mě to nevadilo, on se chová v pohodě. Myslím si, že dřív za mladá byl on větší blázen. Dneska už je to prostě distingovaný člověk, který chce vstoupit i v Rumunsku do politiky, má opravdu velkou fanouškovskou základnu. Teď tady my jsme spolu natáčeli to video a fotili se tam lidi s ním a mě ani neznali, takže to jsme tady v Čechách, v Praze, jo, takže to zase bylo zajímavý, on samozřejmě se s každým rád vyfotil a myslím si, že to je takový trošku divadýlko, to, co on ze sebe dělá, on ve skutečnosti, a říkal to i Tomáš Ron, který s ním už zápasil, on je ve skutečnosti úplně normální, prostě týpek a... Je to příjemný kluk.
No, takhle na after party. V ringu asi zápasit, ne? Tak jo, no. Co ti Tomáš řekl o tom jeho zápase s ním, který probíhal konec konců taky v Praze? Tak Tomáš mi dal nějaký indicie, říkal, že jako ty údery jsou hodně silný, že to je, když do něj bouchneš nebo kopneš, že to je, když bouchneš do skály, což je příjemný slyšet. Ale zase budu doufat, že moje technika po těch letech už má nějakou kvalitu a že na něj dokážu najít prostě po česku nějaký recept, nenechat se nějak zbytečně zasáhnout a prostě s ledovou tváří mu rozkopat třeba nohu. Uvidíme. Pojďme si projet trošku tu startovní listinu, protože je fantastická a měli by to fanoušci vědět. To znamená, začneme možná s Tomášem Hronem a Stojkou, se kterým se pro změnu potkal ty. Ano. Máš s ním nevyřízený účty. Jak moc je těžký dát dohromady takovýhle zápas, protože Stojka to je vychovávaná rumunská hvězda, Tomáš Hron by mu úplně nemusel sedět. A koho případně typujete na vítězství, když je mi jasné, že oba dva řeknete Tomáše Hrona? Já řeknu Tomáše Hrona a neřeknu to proto, že je to český zápasník a samozřejmě mu výhru přeju, ale já jsem přesvědčený, že zvítězí, protože ta jeho motivace je daleko, daleko větší než Andreje Stojky. Andrej Stojka, myslím si, že už je ve skvělé formě určitě, ale je otázkou, jaký budou další kroky v jeho kariéře. Byl zvolený v Rumunsku sportovcem roku, což znamená, že je tam obrovská star. A myslím si, že spíš se chystá z toho těžit, než dál zápasit. A Tomáš pořád stoupá ve své kariéře a chce stoupat úplně vysoko až nejvejš. A má slíbeno, že když ten zápas vyhraje, tak že se mu splní jeden jeho z velkých snů. A ta motivace pro něho musí být obrovská. Já ho jednoznačně typu na vítěze právě kvůli tady tomu. Mm-hmm. Bude to hlavní zápas, nebo je hlavní zápas Ondřej Spivolutník? Bude to hlavní zápas. Bude to hlavní zápas. Ty jsi rád, ty máš rád úplně poslední zápas. Já jsem rád, já už hlavní zápasu jsem si užil taky dost. Pro mě je ideální takhle zhruba nějak, jak to bude tady, asi třetí zápas od konce. Protože to čekání je opravdu únavný pro ty bojovníky. Musíte být na hale většinou už hodně včas kvůli různým medical checkům a tak dál. Ty týmy, aby se shromáždili všechny lidi, kteří s váma v podstatě vytvářejí to performance. Takže tady si zase počkáme pár hodin, ale tady v O2 aréně jsou super velký šatny, co jsem se už měl možnost přesvědčit, takže tady se to bude dát určitě dobře zvládnout. Může si tady člověk zaběhat na chodbě. Jsou tady dostatečně velký, široký chodby, dá se tady dobře rozcvičit, takže tady rozhodně si závodníci nemají na co stěžovat. Můžou se tady dokonale rozcvičit a podat maximální výkon, který ten den. Tady se dá i ztratit před zápasem. Tady se člověk i ztratí. Já se možná ztratím. V každém případě ty jsi mi nahrál na otázku, kterou jsem se chtěl zeptat. A nevím, jestli to budeš chtít prozradit, ale ty jsi pro mě jeden z mála lidí, který pochopil, že k tomu všemu patří i show na české scéně a občas vyladíš nějakým způsobem ten svůj nástup, tak můžeme se těšit na něco speciálního do tu areny. No tak, když už jsem tady po třetí a navíc to je taková akce, tak samozřejmě to bych nebyl, abych na tom trošku nezapracoval, takže jsem dohodlý s raperem Marpo a s celým Trouble Gangem, že mi dají jednu jejich pecku naživo před nástupem, plus tam do toho zamícháme nějaký tanečnice v různých kostýmech a tak. Prostě já to mám rád a už jsem se párkrát přesvědčil, že když už nevyjde aspoň zápas, tak aby aspoň lidi se bavili při tom, když jdou ty bojovníci do ringu. Já to mám taky rád, to znamená, bude nějaký taneček i od tebe, trénuješ s nima? Tak možná tam udělám nějaký electro dance. Pojďme k dalšímu zápasu, který mě enormně zajímá. Možná zůstává trošku skryt pod hladinou těch hlavních, ale je to Moravčík versus Nabijev. O Nabijevovi se možná tolik nemluví v Čechách a na Slovensku, ale je to strašný řezáč a Vlado Moravčík jakožto slovenská ikona a všeobecně ikona československého thaiboxu především, to bude mít sakra těžký s tímhle klukem. Bude to skvělý zápas, já se na něho hrozně těším. Bude to zápas o evropský titul W5, to znamená, že bude na 5 kol. Nevím, jestli se dočkáme všech těch 5 kol, divil bych se. A myslím si, že by se diváci měli seznámit s kvalitami soupeře Vlada, protože to bude mít sakra těžký. To teda, ten šel s Petrosanem, zkrátka se všemi... No, porazil Petrosana, ten člověk. A Petrosan jen tak neprohrává. Ne. Má pocit, že dvakrát, třikrát za kariéru.
A myslím si, že pro Vlada je tohleto přesně ta cesta, kterou se chtěl vydat, začít zápasy s těma nejlepšíma v K1, po tom, co toho tolik dosáhnul. Není na co čekat. A není na co čekat. Tak já ještě bych k tomuto zápasu chtěl říct, že my teď já, Vlado a Tomáš jsme utvořili takovou koalici, v podstatě vysloužili jich v uvozovkách fighterů. My jsme takový dědečci této naší scény tady. Všichni máme stejný osud, potkal nás stejný osud, v podstatě opustili jsme své trenéry, kteří nás vychovali. Samozřejmě tímto je zdravíme, ale prostě jsme tak cítili, že se chceme vydat na tu cestu už sami a spolupracujeme teď hodně spolu, jezdíme právě trénovat hodně do toho Holandska. Já jsem tam byl minulý týden, Tomáš s Vladem se vraceli dneska a co jsem tak viděl, tak u obou dvou borců je forma dobrá, Vlado je prostě pro mě opravdu zábavný, je to zábavný člověk a myslím si, že ten zápas bude dobrý, navíc na V5 se mu minule nepodařilo titul získat, takže myslím si, že si bude chtít spravit chuť a titul tady urve. O koho ty si, Petře, z té startovky nejvíc stál a koho bylo třeba nejtěžší přesvědčit, jestli je vůbec třeba přesvědčovat? Já jsem nejvíc stál o Ondřeje, Tomáše, Honzu Soukupa, o Lubuše Šudu. Nechci na někoho zapomenout. Já jsem stál o ty nejlepší zápasníky v Čechách. A v podstatě, kdyby tam chyběl jenom jeden z nich, tak by to nebylo ono. A je skvělý, že tam jsou v podstatě všichni. Jsou tam i mladý hvězdy. Je tam Matěj Peňaz, který v podstatě v Čechách porazil. By měl převzít štafetu tady od kluku. Tak, to znamená, že to i nějakým způsobem navazuje. Jsou tam opravdu všichni zápasníky, který jsem tam chtěl mít a je to zatím vrchol mý promotérský kariéry a já se na to strašně těším. Mm-hmm. Je to tak, že když se řekne O2 Arena, tak automaticky všem vyskočí v hlavě vyšší čísla, to znamená i zápasníkům a řeknou si o vyšší peníze, než je obvykle třeba, protože ty znáš ty jejich ceny, takže to umíš porovnat. Je to přesně tak, jak říkáš. Je to tak. Ale já si myslím, že to k tomu patří, že je to naprosto v pořádku a zároveň, co se týče českých zápasníků, tak nemůžu říct, že by to byly nějaký nesmyslné částky. Myslím, že se všema jsme se dohodli férově a musím to ocenit u každého z nich. A to nejenom to, že jsme se jako jednoduše dohodli na ceně, ale i to, jakým způsobem pečujou o promo té akce a já cítím skvělou energii v tom týmu těch zápasníků, že oni sami vlastně chtějí, aby ta akce dopadla úspěchem. To je super. Hmm. Ještě se ptám, v zahraničí teď už u těch velkých organizací samozřejmě začalo s tím UFC, Bellator, teď už i další, se začínají zveřejňovat ty peníze právě proto, aby taky dali najevo velikost toho zápasu, jak kdo je skutečná hvězda a tak dále. Je něco možného dělat v Evropě? Nebo je to třeba věc, na kterou se můžeme těšit i? Tak až to budou takové peníze, se kterými by se ty zápasníci chtěli chlubit, tak s tím přijdou sami. Jo. Nejsou to malý price fight money, který těm zápasníkům platíme, ale pořád si myslím, že jim to ani nestačí na přípravu mnohdy. Hmm. Jo, jsou to velmi dobrý peníze, jsou to nejlepší peníze, které se tady v Čechách vydělají, ale je otázka, jestli na konci nebudou v mínusu. Tenhle ten sport zatím je skutečně zajímavá činnost a to i na tak vysoký úrovni, na který to děláme my tady v O2 Aréně. Tomu bych si dovolil prostě podotknout, že je to pravda, tak jak to říkáš, bohužel naše platy a odměny za ty zápasy zdaleka nedosahujou toho ekvivalentu třeba ještě nějak extrémně v západní Evropě nebo v těch organizacích ještě, kde jsou ty peníze trošku jiný. Prostě takovej je život, jsme tady v České republice, nemůžeme si tady hrát na to, tenhle sport u nás ještě není tak populární, aby jsme si prostě vyboxovali víc těch peněz. A to, že ty peníze pokrajou tak nějak přípravu, když člověk jde na nějaký soustředění tady, na nějaký tady, pak se... Kolik tebe stojí příprava na takovýhle elitní zápas? Máš to spočítaný určitě? Příprava se bude, když ta příprava jako na tenhle zápas se připravují 3 měsíce, tak ta příprava bude určitě kolem 100 tisíc. Hmm. Jenom v tom Holandsku za týden trénování necháte 1000 euro. Což už je pořádný peníze. Chce to prostě mít dobrý, prostě chce to mít nějaký sponzory, kamarády, lidi, kteří vám pomůžou. Tady nejde kolikrát ani o peníze. Jsou to různý bartry, jídlo v restauraci a tak dále. Takže prostě každý doplňky, každý ten zápasník prostě má prostě možnost, nebo možnost. Je potřeba mít takovýhle lidi kolem sebe, bez nich by to bylo ještě úplně těžší.
Dá se to porovnat ten život, řekněme, bojovníka u nás a v zahraničí v rámci té přípravy, v rámci třeba peněz, které on dostává sponzorů? Tak já, když to vidím a znám se s opravdu hodně velkým počtem zápasníků i těch nejlepších, tak třeba když to porovnám s Rico Verhovnem, jak si žijeme my a jak si žije on, tak to je prostě neporovnatelný. On má sponzora, který mu dá auto, on má sponzora, který mu dá tohle, on má za ten zápas 10x větší peníze, než máme třeba my. Takže když se bavíme o těchto šampionech, tak ne, ale jinak to je srovnatelný. Petře, ještě ty jsi zmínil vlastně všechny ty velké hvězdy. Nicméně Luboš Šuda, vypadá to, je zraněn, je to tak? Vypadá to, že je zraněn a že nenastoupí. Tak, a to je noční můra každého promotéra na poslední chvíli, buď to ten zápas odvolat, nebo co s ním, protože Jihad Poturak, taky by to byl pro něj návrat do Outu Areny. Jak to teď vypadá? Teďka to vypadá, že hledáme nového soupeře, určitě ten zápas Jihadovi nechceme rušit, on je tady velmi populární v Čechách a tvrdě se na to připravoval. Z naší strany by to určitě nebylo férové, kdybychom mu ten zápas rušili. Samozřejmě není lehký pro něho najít soupeře a už vůbec to není lehký týden před akcí. Nicméně já věřím, že to dokážeme. Máme nějaké... Hledáš na československé scéně? Ne, hledali jsme na československé scéně, ale adekvátního soupeře jsme mu nedokázali najít nebo odmítli. Takže hledáme v zahraničí a sledujte nás a uvidíte náhradu. Dobře to říkáš, kde všude teda teď mohou fanoušci ještě se dozvědět něco o tom turnaji, kde koupí lístky a tak dále? Tak máme webové stránky w5kick.com, kde jsou vlastně veškeré informace v angličtině. Pravidelně dáváme veškeré novinky několikrát denně na náš facebookový profil, jsme na Instagramu, na všech sociálních sítích. Tam bych asi hledal ty informace o nás a vstupenky bych hledal na ticketportal.cz. Kolik lidí by byl úspěch teď pro tebe osobně, aby přišlo do arény? Jak bys byl spokojený, když by to dopadlo? Tak Outu Arena je obrovská. My jsme od začátku měli ambice naplnit první patro, které v tom setupu, který my máme, je přibližně něco okolo 6 000 lidí. To by pro nás znamenal úspěch a zároveň by to pro nás znamenalo signál, že skutečně se to mění tady na té scéně bojových sportů a že v tom našem úsilí máme pokračovat i v následujících letech. Takže odpovědnost je na nás, ale je to taky hodně o těch lidech, o těch divácích, asi skutečně přijdou podpořit český kickbox. Ta akce není jenom o W5, ta akce je rozhodující pro celou scénu bojových sportů. Je to přesně, jak to říkáš. Poslední otázka na tebe, Ondro, blížíš se té stovce. Jaký ještě nějaký tvůj sen? No tak můj sen, no chtěl bych asi ještě tady mě visej ve vzduchu dvě odvety. Jedna je právě s Andrejem Stojkou, protože v podstatě za posledních, já nevím, asi 8 let jsem prohrál 3x. Prohrál jsem s Tyronem, ten už nezápasí, nebo už zápasí jenom box, takže s ním už si odvetu nedám a tam asi bych ani nechtěl. Ale myslím si, že s Andrejem Stojkou a i s Daniel Ilungou bych ještě k tomu mohl něco říct, protože v obou dvou těch případech prostě hrály určitý okolnosti roli, že to nevyšlo, ale asi to tak mělo být. Takže s nima bych určitě chtěl ještě dát rematch a pak mě zajímají všichni zápasníci, kteří mají kolem váhy, jako mám já, a něco už znamenají ve světě. Já chci zápasit už jenom s dobrýma jménama, chci dělat dobrý zápasy a zbytek nechám ostatním. Budu ti to přát, stejně tak jako úspěch promotérský v Outu Areně tobě, Petře, ať se to povede co nejlépe. Děkujeme. Vy samozřejmě můžete sledovat tento turnaj potom ze záznamu na televizi O2 Sport, ale určitě se přijďte podívat přímo do O2 Areny, bude to skvělá show. Pro dnešek je to vše, někdy příště, tak určitě zase nashledanou.